Ne. Ne, to ne. Tam mě žádal Marek o ruku. Nemáme ani boty. Jedla jsi tam? To ne. Janě, nevíš, jak vaří někde, kde tě někdo požádal o ruku? Ty vole. Tak na co máš chuť? Asi nějaký salát si dám. Dobrý den. Dobrý den. Madam, byla byste tak laskavá a odložila si to sportovní vybavení? Jako ten balón? Ano, ten balón. Děkuji. Slušný. Musíte se s Pavlou nějak domluvit. Nechci, aby si skončila jako já. Když je olympiáda, začnu se na chatě, vypnu si internet. Nechci si připomínat, jak jsem to celý podělal. Kvůli trávě. Taková blbost. Oficiálně. Počkej, Jiro. To taky není pravda. Poslal mě tam trenér na ty testy. Ať se mu přefik dceru. No a Ketnely mi pak dal flastr jako kráva. Ty jsi fakt hovado. Ne, promiň, no vlastně v kontextu všech tvých průserů to není tak hrozný. Lindo, fakt jsi skvělá holka, já jsem se tě bál, no. S ženskýma jsem to vždycky všechno pokazil, s tebou jsem to pokazit nechtěl. Dikta Pavla už to rozchodila, ne? Ty jsi fakt hrozný. Já jsem si vážně myslel, že to pomůže i tobě. Nebyl to dobrý nápad, no. Děkuji. Dobrou chuť. To si děláte srandu? Pardon? Přiveďte sem kuchaře, ať přinese tu svíčkovou, z který to karpáčo krájí. Dobře. Co je, teď je to nakrájený jak rohlík na krmení kachem. No. Chtěl jste se mnou mluvit? Jo. Prosím tě, co to je tohleto? Tu svíčkovou musíš sakra hladit, jako bys holil chloupky osmnáctce, rozumíš? Samozřejmě na zádech, ne? Nemyslel jsem nic z prostýho. To vemu, jemně to zaříznu. Ten plátek musí být tak jemný a růžovoučky, že když ho omotám plameňákovi kolem péra, nepoznám ho. Já jsem přispíval na plameňáky do zoo. Aha. To jsem jako nemohl vědět, ne? Bych použil jiný příměr, třeba... A dost! Vy si tuhle tu věc a už neříkejte nic. Jak si vůbec můžete dovolit zavolat si sem kuchaře? Vy, který sem přijdete bez obuvy a ještě navíc s touhletou spocenou ženskou. Cože? Spocenou ženskou? Ty vole, tahle ženská voní životem. Možná má na sobě tílku a trenky, ale voní jako lotosový květ. A vy chcete vysvíct a ten lotosový květ rozevřít. Vy ostatní ženský máte tak akorát parfém. Lotosový květ. Sadím se, že vaše přirozená vůně je... Počkej. Že vaše přirozená vůně je třeboňský kapr. Tento, stráme.